špagety a taky krokety a najela za mě, mlíky mi zapila a potom ve vlaku se trochu poblila. Já za budou slepky, mám za racha, konkrétně za bacha, příště náku to vezmu z taháku. Ale to je pořád víc, už měl přijít do pestrata víc. Někdy prostě je to tak, už mohlo by to být naopak. Někdy prostě je to tak a už nejde přes to žádnej vlak. Někdy prostě je to tak a nemá cenu dál s tím ztrácet čas. Je to tak. Napsala mi Alice, Alice z osmíce, že chce mě velice. A než odesla jsem žádost do ruku, tak to prý napsala dalším třem klukům. Cože to by taky psala Alice, Alice z osmíce, no to je slepice. Aspoň vám tohle píše Alice, je ta Aneta zvaná Sadnice. Někdy prostě je to tak, když mohla by to být tak to fakt. Někdy prostě je to tak a už nejede přesto žádnej vlak. Někdy prostě je to tak a nemá cenu dál s tím ztrácet čas. Je to tak. Na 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 na. Tak moc krát děkujem. Zhruba jsem odezíral z vašich rtů, že jste se chytali na následující písni, teda v té uplynulé písni, což je milé. Schválně, jak to bude v písni následující, jak už tady zdravíme tamhle spolužáky moje, já jsem myslel, že jim zavávám, tak. A tímto už na ně nebudu dneska reagovat a prosím, aby se o to nepokoušeli, abych na ně reagoval. Zpátky k písni. Píseň, jak už tady pan moderátor říkal, tak my tady vlastně všichni jsme z Hradce a následující píseň je velmi ryze hradecká. Popisuje totiž vlastně moji každodenní cestu autobusem číslo 16, když jsem jezdil na střední. Vždycky se mi tam líbila jedna holka, nevěděl jsem, jak ji oslovit, tak jsem napsal tuhle písničku o tom, jak ji vlastně ani neoslovím. Vůbec nic se nestalo a je to aspoň tahle píseň, když už nic jiného, a jmenuje se v 7.25. V 7.25 nastupuje do 16. V 7.25 ráno v 7.25 ti vídám s batohem, mlčky pak ti dávám s bohem, protože vždy o ně mím, o ně mím, když 7.20 na na. Vzdraní, vstávání, vždy mě raní, očekávání před spané šestnáctky, přelídněné šestnáctky, však době poslední, raní jízdy mi nezevšení, ptáte-li se cože, tak je to proto, že 7.25 nastupuje do šestnáctky, 7.25 ráno, 7.25 7.20 na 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 na. Kdyby mi trémata nesebrala všechna témata, jak řeč zavésti bez jetrapných předzvěstí, až bude zatáčka, nenápadně k ní se namačka, pak sedí
jak s ní promluvím, když se tu 25, nastupuje do 16, v 7.25, ráno v 7.25 ti vídám s batohem, mlčky pak ti dávám bohem, protože ty o něm jim, ty jsem 20, na, na. Přidám na Facebooku, když se tu 25 nastupuje do 16 v 7.25 ráno v 7.25 ti vydám s batohem, mlčky pak ti dávám s bohem, protože vždy o něm jim. Moc krát děkujem. No a my cítíme, že by bylo záhodno teďka dát takovou první píseň, která je volnější, aby si tady kotel odpočinul, abyste se zase nezahřáli moc. Musíme to nějak jako regulovat. Následující píseň se jmenuje Sedím v baru sám a schválně ponechávám vaši jako dedukci skutečnost, jestli se ta píseň teda stala nebo ne, to už... prostě, ano, stala. To je jedno. Tak jo, pojďme na to. Pojďme na to. Andrej? Ahoj. A také se našlo nějaké dítě, které se jmenuje Míša a hledá maminku. Nejsem to já, byť vypadám jako dítě. Pravý strany pódia. Já vím zcela jistě, kde je právě moje maminka, ale pokud je tady nějaká maminka postrádající jiného Míšu, nech se dostaví sem k pódiu. Tak jo, tak jo. Tak. Ahoj. My jdeme hrát tematicky píseň Sedím v baru sám. Sedím v baru sám. Divně vypadá. Mám tu sraz s pár kamarády, budou tu hned přísahám. Pivo dopítí, pořád divně vypadám. Za malou chvilku už jsou tady, kamarády vážně mám. Barman ptá se, jestli nejsou ti kamarádi vymyšlení. Tak mu říkám, hele mladý, sám si vymyšlený. A tak sedím sám, lidi odhání. Pardon, tady už někdo sedí. Ne, nesedí, jo, sedí. Barman říká, že nevadí, když kámoše nemá. Říkám, klidně jim už pět piv objednám. A tak sedím sám, šest piv teď tu mám. Nenucení.
mě beru mobil a prostě jim zavolám. Čau, tak kde pak jste? Jakže je to až zítra? Vždyť já vím, jen šprýmařím, už se těším na zítra. Barman ptá se, jestli teď ty piva vypiju sám. Tak mu říkám, není šance, že mě zabalíte sebou, není. A tak piju sám, divně vypadá, ale s dalším pivem se to lepší, vlastně si to užívám. Něco málo z mých sociálních traumat. Pokud byste náhodou někdy byli v hospodě sami a nepřišli vám žádní přátelé, nebojte se, minimálně Michal v tu chvíli prožívá něco podobného na jiném místě. Následující píseň je opět jedna z těch rychlejších a opět je to píseň psaná pro dětský sbor, který tady nemám, a nebo... Andrej? Možná mám. Uvidíme tady slyš na první řadě s čepicí Santa Clause se tváří velmi, velmi ambiciozně, co se zpívání této písně týče, takže spolíhám na ní. A pojďme na to, píseň se mnoje plány jdou. Je to nějak takhle. Co máš dělat, když se vstávat nechce brzo k ránu? Celou dobu předstírej, že je to součást plánu. Co máš dělat, když ve sváče snížku z celofánu? Celou dobu předstírej, že je to součást plánu. Co máš dělat, když na rande holka vezme mám? Celou dobu předstírej, že je to součást plánu. A před oběma zkouzneš se na žlubce od banán. Celou dobu předstírej, že je to součást. Píseň vítěznou. Chtěl jsi začít běhat, no tak kup si boty a tě. Zjistil jsem, že celofán mi v housce celkem chutná. Pro zdraví zažívání není to věc nutná. Ale zatím celkem s rezervou, kdyby něco přece vyšlo, tak mi hlavou vzličenou. Yeah.
co píseň vítěznou. Děkujeme moc krát. Děkujeme slečně v první řadě, že to zvládla. Teď už ji teda nevidím, ale tak dejme tomu, že to zvládla. Jo, ona si jenom sundala čepici, já se omlouvám. Ona splynula s prostředím, ale stejně děkujem. Následující píseň je taková, takový pohled do mého studijního života. A rád bych tuto píseň věnoval všem vám, kdož teďka píšete nějakou diplomku nebo bakalářku nebo něco podobného. Já tady můžu slavnostně oznámit, že asi 5 dní dozadu jsem konečně odevzdal diplomku, ale následující píseň vlastně popisuje to období, které tomu odevzdání předcházelo. Píseň se jmenuje Pátý kafe a je to nějak takhle. Přistihl jsem se, jak si dávám pátý kafe, jeden den to nemůže být zdravý. Přistihl jsem se, jak si dávám pátý kafe, s mlínkem a lžící cukru navíc. Přistihl jsem se, jak si dávám pátý kafe, v největším hrnku, co mám doma. Přistihl jsem se, jak si dávám pátý kafe, když nemá zabrat tohle, no tak co má, co mě probudí. Co mě nabudí, jak bych zase pracoval, co mě probudí, co mě probudí, co mě nabudí, abych se nestrdil dál. No a v následující písni je opět čas zabrnkat na trochu lokálnější strunu. Příběh následující písně se totiž odehrál v bajné a zároveň nedaleké Vysoké nad Labem, kde můj otec už je pátým. Je tady někdo z Vysoký? To je dobrý, dokonce 4 ruce, to je polovina vesnice. Zdravím, no. Můj otec už je tam teda pátým volebním období teďka starosta a vlastně od starou sedlíku sbírá různý historky a nedávno mi říkal tuhle, která mě sice přišla jako lehce nevhodná, co si budem, je odpoledne a vánoční trhy, ale já prostě musím. Toto se doopravdy děje tady kousek od nás, tak si to můžete někdo udělat výlet do Vysoké nad Labem. Myslím, že se mne Blaženo a to nějak takhle. Tenhle příběh pak se stal u nás na vesnici, když místní báby vítali novou kochotnici. Pojď Blaženo, tajně vezmem těhle se do míst, kde páry parkujou své káry, když tím jsou kromní. Hej ty Blaženo, já špatný pocit mám, okýnko je staženo, však radši nechoď tam. Ale okej, Blážo, máme štěstí, auto už je tu. Typuju to na Karla a jeho Markétu.
Blažina se zděsila, no tohle je snad šprým, co je to v káře za hambáře, já jim domluvím. Hej, teď Blaženo, já špatný pocit mám, hodně to je staženo, však radši nechoď tam. Hej, teď Blaženo, já špatný pocit mám, já vím, že hodně to je staženo, však radši nechoď tam. Blažena se plíživě u auta skrčila, pak otevřeným okýnkem tam hlavu strčila. Pak je oba seřvala, až otřásal se džíp. Karel rychle okno zavřel, pláže hlavu skříp. Když kde nemáš co dělat, stále jen se potloukáš, tak ty bábo zvědavá a pryč to dokoukáš. Hej, ty Blaženo, já pocit mám, okýnko je staženo, však radši nechoď tam. Hej, ty Blaženo, já špatný pocit mám, já vím, že okýnko je staženo, však radši nechoď tam. Se Bláža vrací zpět, kolchozníci chtějí hnedka všechno povědět. To byste mi nevěřili, co já viděla, a do lesa na palouk už nikdy nechtěla. Hej, ty Blaženo, já špatný pocit mám, okýnko je staženo, však radši nechoď tam. Hej, ty Blaženo, já špatný pocit mám, až příště okno bude staženo, tak nikdo nechoď tam. Tak moc krát děkujem. Já svoje kolegy na chvíli odvelím si zahřát ruce a tak podobně a zahraju vám píseň takhle sám. Je to píseň vlastně první o jednom zvířátku, se kterým to nedopadlo vlastně úplně ideálně, ale i takovýhle věci se prostě dějou. Je to příběh, který se údajně stal v Praze, někdo zase říká, že se to stalo v Brně, možná se to stalo i tady v Hradci. Těžko říct, takhle mi to říkala kamarádka. True story. Známá volala mi, že jede na dovču a že jestli prej nepohlídám psa, tak jsem řekla, že si obsech něco pročtu a už do diáře psala jsem si psa. Odvezla jsem si ho na byt s cílem toho psa nezabít, co čert nechtěl, ten pes umřel sám. Z toho už se nevykroutím, zhroutím se a pak zavolám. A nic se neděje, jo, to se prostě stává. Byl fakt starý, není divice čemu. Dovez ho k nám domů, ať tam nezůstává. Vůnus důstojnej pak vystrojíme mu. Pak mi známá zavěsila, aniž by mi vysvětlila, jak za přes půl Prahy přemístit. A tak s kufrem příručím a smrtvolou mě jedu metrem. A vážně připadala jsem si jako zloduch, co by od Greenpeace měl dostat po tlamě. A když tlačila jsem ten kufr do schodů, nějaký kolem jdoucí kluk se zeptal mě. Nechcete s tím, slečno, pomoct? Tak co by ne, děkuju moc, řekla jsem a kufr podala. Vy se teda nataháte, to je tíha, co v tom máte, ale nějaký počítače, do práce si musím bláčet, tak neřeknu, že mám v kufru psa. A dřív nebys řekl noha, kluky s kufrem vzal mi roha. A tak končí příběh, který vážně se mi stal. Škoda jen, že psovi lepší osud nechystal. A když je mi na nic odteď vždycky zabíral. Představa, jak kluk si ten můj kufr otvírá. Já se omlouvám, měli jsme tady dokonce tematické zvonění pro toho psa, což bylo vlastně hezký. Já poprosím teď jenom Adama Černíka, je-li tu stále někde a jeho housle,
A my bychom zahráli snad jedinou píseň, která se dá aspoň lehce považovat za vánoční. Je to taková nejpomalejší píseň, jakou máme, tak věřím, že nám to chviličku prominete. Píseň se jmenuje Domů k vám a je to nějak takhle. Jsme se tady trochu rozjíždili. Já poprosím zbytek své ctěné kapely, což je, a tak já je představím rovnou. Na basu hraje Jirka Vyšohlíd, na bicí hraje Táďa Maco, na housle, jak už jsem zmiňoval, hraje Adam Černík. A my tuto krásnou, dojemnou, nostalgickou náladu zabijeme písní o jídle, ale i to k Vánocům patří. Písně se mne hodím a mám to rád a je to nějak takhle. Dáváte si pizzu, dám si tež, pizzerie mě už znají, dávaj mi tam navíc rajčata a všechno, co tam mají, ta pizza není v meníčku, jmenuje se podle mě nedožraný písničkář, vemte mi 3+1, hodně jima mám to rád, tak dej sem ten bramborák a ten zbytek guláše do jima, ať to neokorá, hodně jima mám to rád, neuklízej ten šperát, dám si hostím gulášem, ne děkuj, jsem kamarád, hodně jima mám to rád. Hodně jim mám to rád, jo, tak se na mě nezlob, hodně jim mám to rád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. A jaký jídlo dělá mi radost, každý, když je toho dost, je to celkem prostý, pak jak mi dáš jídlo, mám tě rád. A když snad jsem netečný, je to tím, že nejet jsem,
oběti svačinu a po svačině svačinu. Hodně jima mám to rád, stačí srpom brambora a ten zbytek hulášek do jimačku neokorá. Hodně jima mám to rád, neuklízej ten špenát, dám si hostím hulášem, ne děkuji, říct kamarád. Hodně jima mám to rád, hodně jima mám to rád, jo, tak se na mě nezlob, hodně jima mám to rád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. Vařím hodně, vařím rád, hlavně když to rychle je, abych nakrmil to zvíře, co mi klidu dopřeje. Je tu ještě věc nutná, možná je to k nevíře, ale nic nechutná, líp než to z cizího talíř. Ty to víš. Stejně tak víš, že už to nedojíš. Přece to nenechá. Přece to tu nenecháme schnít. Beru si talíř, vždyť víš, že hodně jim a mám to rád, tak když jsem ten bramborák, do jim mač tu neokorá. Hodně jima mám to rád, neuklízej ten špenát, dám si hostím guláše, mě děkuji, že jsem kamar. Hodně jima mám to rád, hodně jima mám to rád, jo, tak se na mě nezlob, hodně jima mám to rád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. A pokud se nesežeru, je to na pořád. A kdybych se sežral, stejně pak budu mít. No, my se velice polehoučku chýlíme konci, nicméně následující píseň je opět taková jako, něčem se na ní Hradec poznamenal, a to konkrétně k následující písni jsme klip točili opět v Hradci, ale na mnoha místech, dokonce jednu scénu jsme točili i tady za katedrálou v Podloubí. Píseň je to velmi, opět velmi studijního prostředí, a já jsem ji napsal v podstatě po nějaký ústní zkoušce na vejšce, a ta píseň je vlastně z prostředí té ústní zkoušky, kdy ten hodný pan profesor se snaží dostat z absolutně nepřipraveného studenta maximum informací, ačkoliv je to úplně zbytečný. Je to duet, který zaspívám sám se sebou, nic, co bychom tady už dneska neviděli. Je to píseň, kterou normálně zpívám s Pokáčem, jmenuje se Netuším a je to nějak takhle. Se něco pozeptám, takže začít sám. Kde však kdy začít mám, já začátek vám možná přenechám. Tak začneme hned, zda by vám to nevadilo souhrnou otázkou 35. Takže 35, to je ta stěk na konci, tam bojím se, že neznám odpověď. Hlavně klid, já nevidím to márně, člověk občas musí bruslit, ač je zrovna na plovárně zdárně. Ono to dopadne, až teď se to zdá nesnadné. Co? Hlavně klid.
já nevidím to marně. Člověk občas musí bruslit, ač je zrovna na plovárně zdárně. Ono to dopadne, ač teď se to zdá nesnadné. Děkujem. Jsem rád, že i tady moje studijní utrpení padá na úrodnou půdu. Děkuji. Následující píseň bude píseň předposlední a je to písnička, která vlastně popisuje takovou moji jako vrchní hranici, kam se dokážu v konfliktu dostat. Není to úplně vysoko, ale můžete tu písničku vlastně adresovat komu chcete, když jsou ty Vánoce, tak můžete někomu pěkně zavařit, ale nemusíte, jo, to není to podmínka. Píseň se jmenuje Nekonfliktní typ, a to nějak takhle. Já viděl šábu soustrušit a koně frézovat, soudruha se soudružit a hada háčkovat. Já viděl padat strakaře ze střechy na faře a na stromě faráře, jak zpívá neckáře. Já viděl jsem už lecos, že víc jeden záviděl, ale takovýho trotla jak ty to jsem neviděl. Ale takovýho trotla jak ty to jsem neviděl. Čupik, že to říkám, páč jsem nekonfliktní typ, kam jdeš, nejdeš, nikam nikdy nebylo. Jako bych konečně žil, kam teď nejdeš nikam, já jsem ještě neskončil. Já viděl chlapa, co byl pěšky, jet po dálnici a od boltu koloběžky dřív po pelnici. Já viděl padat strakaře ze střechy na faře, to už jsem zpíval. Nevadí, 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 nevadí. Tak jo, a si dáme ještě jednou takhle tady tu mezihru. Tomu říkám takzvaná vánoční mezihra. Tak, nesmí být to vše moc dlouhá, protože pak je to trapný. Tak, teď už je to trapný. Tak jo, i jo, už vím. Já viděl v pise pekaře, jak nosem rovná věž, a vedle něj surfaři si vlnou čas odpeš. Já viděl sto na tankýru i kašel marodit a v hospodě pět jogínů na pračkách závodit. Já viděl ta sednici bezbranou i s pistolí. Já viděl sado slimáka, co sám se osolí. Já viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho hňupa, jak ty, to jsem neviděl. Ale takovýho hňupa, jak ty, to jsem neviděl. Čupek, že to říkám, pak jsem nekonfliktní typ, kam než nejdeš, nikam nikdy nebylo půjí. Čupek, že to říkám, jako by konečně žil, kam než nejdeš, nikam já jsem ještě neskončil. Možná bylo moc, tak já se omlouvám. Teda neomlouvám, jsem naštvaný, co si namlouvám. Konstruktivní kritiku ti znova nechci psát. Ty
teďka budeš sedět a konečně poslouchat. Já viděl jsem už lecos, že by tě nezáviděl, ale takovýho, co ještě na dvě slabiky. Ňouma, děkuju vám, jste vychované publikum. Ňouma, ňoumu, to jsem neviděl, ale takovýho ňoumu, jak ty, to jsem neviděl. Čumí, že to říkám, tak jsem nekonfliktní typ, kam když nejdeš, nikam nikdy nebylo blíž. Čumím, že to říkám, jako ty konečně žil. Kam když nejdeš nikam, já jsem ještě neskončil. Kam když nejdeš nikam, já jsem ještě neskončil. Dobře, ti si kam chceš, právě teďka jsem skončil. Tak děkujem za solidární potlesk. No, my se s váma rozloučíme následující písní. Kníž videoklip taky vznik v Hradci vlastně, který vlastně nevznik. Máme to tady hezký, tak co bychom si tady ty klipy netočili. Než se s váma rozloučíme, tak moc děkujem za pozvání. Užijte si tady trhy, potažmo mějte klidné svátky a budu se zase někdy těšit na viděnou. Následující píseň je sice taky o dalším zvířátku, se kterým to nedopadlo úplně super, ale myslím, že už to zvládneme. Měl jsem hlídat ty křečka, dala mi ho se slovy, ať u mě chvíli přečká, ale křečka uhlídat ti. Měl se jen tak lehce, obzvlášť, když se vám moc nechce to pokojit, ať si běhá. Gaučem si lehnu, zápětí si ani nehnu, tlačí lovně do zadka mě. Poštářuji, co si už se vidím, tetu prosit, hej, teto, já ho zabil. Už se to nestane, jo, ten už asi nevstane, hej, teto, nekřič na mě. Já ho prostě neviděl, už do tom se nastyděl, hej, teto. Já teda bych rovnou jednu zahrál, když takhle, tak jste moc hodný. Máte přání na nějakou píseň ideálně ode mě, která tu ještě nezazněla? Jo, já slyším,
tak jako zborově jednu píseň, která je vyloženě vánoční, si myslím. Tak jo. Prosím vás, když tak námitky na následující píseň si vyříte tady s dětma v první řadě, který si tu písničku vykřičeli. Což je maličko znepokojující, ale co už, píseň se jmenuje Prsa. Hezké Vánoce. Po večerech s děvčaty často vedu debaty o tom, zda má kráva práva na pořádnou pastvinu. Skot ve stáji je nešťasten a přes to hledá cestu ven pod probí a boli bolí naší. Říkám, díkám, že se nemůže chovat vidry pro kůže a z krokodýlých dílů dělat velký kabelky. On nepřitaká je odpoví, že odsuzují klecový chov. A ze jejich slov vím hrabě, že mají v hlavě logiku a srdce buší vlevo v hrudníku. A proto mám rád dámy, které umí myslet sami, jsou citlivé i ve chvílích, kdy jiní barbaří. Mám rád jejich vzdělání, mám rád srdce na dlani a vždycky doufám, že se večer s nimi vydaří. A taky na těch dámách, taky trochu, taky mám rád. Prsa, jsou vážně prima, přijdou mi vhod, ať už jsem pod vedle šestá nad nima. Naše oči stelky vždycky mě baví, jedno jak velký, hlavně že pravý. Říká na svou čest, prsa jsou the best. Náš rozhovor jde plíživě, směrem k zdravé výživě. Napočítat kalorie je zcela nezbytné, kdo spásá prse na rožni, ten tlouste tukem pod kožním, ať je to v háji, stěží běží k tramvaji. Tak lidi dívkám na pusu, jak koušou kusy kus kusu a přikusují celozrnou housku z obrousku. Říkají, že jední věci bez eček a že je pro ně blbeček ten, kdo den co den jde na pivo a kupuje pečivo z honých tvarů ze zmražených polotovarů. A proto mám rád dámy, které uvažují sami, co kde která potravina provede s tělem. Mám rád jejich povahy, mám rád jejich úvahy a vždy se těším, až pak s nimi půjdu večerem. A taky na těch dámách, taky trochu, taky mám rád. To je vánoční termín. Prsa jsou vážně prima, jsou hodně hravé, levé, pravé, ten prostor mezi nima. Se stočí z poznatky z čest, prsa jsou the best. Mám rád prsa, už od poradu, klidně mě suť mléko má chuť, já ještě nesomítám vodu. Chvilečka stačí a zvednou mě ze dna, na prsa koukám radši, než radši je jedna. Prokázal to test, prsa jsou the best. Proto mám rád dámy, které nebojí se sami vzít do svých rukou a dělat dobrou věc. Mám rád jejich pohledy, když setkají se s ním, tehdy vím, že večer s nimi bude skvělý nakonec. A taky v těch dámách, taky trochu, tak mám rád. Zadek vážného žeru je stejně hezký, ať je český, čínský či černošky z Peru. Jak se krásně přese, když na rysku trsá, sáhnout na něj chce se, ale já mám radši prsa. Bez zbytečných gest, prsa jsou the best. Jo, prsa, já vážně chci je, velikosti a BCD, FG, HI, je. Ať to jsou to jedničky, dvojky, trojky nebo velký, takže při řízení dotýkaj se spojky. Prsa jsou the best. Omlouvám se.
Hezké Vánoce. Začíná nám dokonce sněžit. Si myslím, že je krásný. Děkuju, mějte se hezky.